Takže lidi, vítám vás u pátého, myslím, že tolku nedělního pokecu. Dneska máme 12.5. a já vám chci říct takovou rychlou informaci ohledně tohohle tolku. Tak nějak jsem se nad tím zamýšlel, všimli jste si i, že minulý nedělní tolk nebyl. Já si myslím, že je zbytečný vydávat něco, co mluvím potom z patra a nemám to vůbec připravený. Takže až se něco bude opravdu dít, tak teprve bude nedělní pokec, jo. Všechno to bude jakoby to, jinak teď se jako děje se, ale vešlo by se to tak do minuty. Takže to je prostě o ničem, jako jo. To jsou ty informace, které jsem vždycky říkal, a pak byl talk na 6 minut. A už jsem si vymýšlel, prostě přetahoval jsem to a takovýhle, jako to teď právě dělám. Ne, ale tak napadlo mě prostě, že by ten nedělní pokec vycházel vždycky v neděli, ale pokud by se stala nějaká výjimečná věc. Proč tohleto točím, tak právě, že jedna taková výjimečná věc se dneska stala, a to když jsem před malou chvíli vydal 28. díl Let's Play ze Shakeska, a pokud jste si všimli, tak 27. díl a 28. přesně na sekundu mají oba dva 10 minut a 13 sekund. Je to úplně čas, vůbec jsem to neskracoval, nic jsem s tím nedělal, prostě tak, jak jsem to vždycky udělal, zapnul jsem, vyžvanil jsem se, zahrál jsem si a stop jsem to. A pak, když jsem to teprve dal na YouTube, kouknul jsem se do správce videí, tak teprve jsem si to všimnul. Nejdřív jsem myslel, že tam mám ty díly 2, ona to není pravda, on je to 28. a 27. díl úplně o něčem jiným. Úplně tam říkám úplně něco jiného, kdybych jenom něco řekl, nebo já nevím, nevypnul jsem to, já nevím, třeba ještě řekl něco na konci nebo tak už by to prostě přesáhlo ten limit, ale já jsem to prostě všechno do toho vložil a vyšlo to úplně na sekundu přesně. Takže nevím, co to znamená, jestli je to nějaká jako to, anebo je to fakt jenom náhoda, a třeba to fakt něco znamená. Nicméně je to fakt zvláštní, no, když to se takhle nestane nikdy, když se to prostě takhle semele dohromady a máte úplně stejně dlouhý, stejně krátký videa. Tak to bylo všechno a já se s váma pro dnešek loučím, takže zase někdy, čau.